Zdravím vás, moje milá zlatíčka. Začal nám září, školní rok, tak je na čase, aby jsme si na nervičky upekli něco dobrého. A například třené řezy s marmeládkou a salkovým krémem. Jdeme na to. Tak nejprve začneme od našeho korpusu. Tak se pojďte podívat, co mám připravený. Tak tady máme 25 deka hladké mouky, 25 deka hrubé mouky, 35 deka moučkového cukru, jedno máslo 25 deka, 300 ml mléka, 5 žloutků, 5 bílků na sníh, 1 prášek do pečiva a 1 vanilkový cukr. A jdeme dál. Náš korpus si protřeme marmeládkou. Já jsem si zrovna vybrala meruňkovou. Takže tady mám meruňkovou marmeládu, mám ji přibližně asi tak půl kila. A teď půjdeme na krém. Tak mám tady 2 smetany ke šlehání, 33%, takže to máte půl litru, 1 salko obyčejné, tradiční a 1 vanilkový cukr. A až budeme míchat smetanu, tak ji mějte důkladně vychlazenou a nejlépe, když je nalijete do misky a dáte ještě do chladu, aby to bylo hodně vychlazený a dobře to drželo. Vrhneme se na to. Nejprve si vyšleháme, máme tady bílky, takže 5 bílků, takže vyšleháme sníh. Takhle to tam šupneme, máme pěkně tuhoučky. Takže bílečky máme vyšlehané, je jich 5, tak si je tady stranou takhle odložíme a budeme pokračovat dál. Takže vyškrábneme do mise 5 žloutků. Jsme měli místičko pěkně čistoučkou, všechno tam dáme. Tak, přidáme 1 máslo, 25 deka. A dáme tam cukříček, cukr moučka, 35 deka. A budeme šlehat. Teď mám tady 300 ml mléka, tak trošičku do toho takhle přileju. A dívejte si, jako máme pěknou kašičku z toho. A zase trošičku vyšlehám. Musím je pozvolna, nebo budu mít vymalovaný tričko. Takže dolejeme zbytek mlíčka. Tak. Přidáme 1 vanilkový cukr. A promícháme to, než začneme sypat mouku. Ale to spojíme dohromady. Tak a já tam dám do 25 dek hladké mouky prášek do pečiva. Promíchám to. A budu ty mouky tam postupně sypat. Takže máme 25 deka hladké mouky, 1 prášek do pečiva a hned potom tam přidáme 25 deka hrubé mouky. Takže nasypeme 1, vymícháme a pak budeme sypat tu druhou. Trošičku to spojíme. No, vidíte, jak se to krásně do toho zapracuje. No a hned tam šupneme 25 deka hruby. A je to tam všechno. A teď to pěkně vypracujeme, aby jsme to mohli rozetřít na plech. Takže těstíčko máme vypracovaný. Podívejte se, jak je krásný. Tak a teď tam přidáme sníh. Takhle to tam zeškrábneme, vymícháme a už se bude nalejvat. Tak sníh máme v tom zapracovaný, jo. Teď vám chci říct ještě, že máme plech vymazaný máslíčkem a vysypaný hrubou moukou. Je lepší, když je to hodně vysypaný. A mezi tím, co já jsem si to celý připravovala, tak troubičku předehřátou jsem měla na 100 stupňů, tak si nezapomeňte předehřát troubu, aby to bezvadně šlo. Takže pojďte, jdeme nalejvat. Ať nám to jde od ruky. Už to rozetíráme.
Krásně se to leskne z máslíčka. Takže rozetřeno máme, teď to dáme do trouby a budeme to péct přibližně 25 minut na 180 stupňů. Takže přátelé, co se nám peče náš korpus, tak jdeme na náš krém ze šlehačky, takže tady mám 250 ml dvakrát 33% smetany ke šlehání, dobře vychlazené i s mísou, do toho dáme 1 vanilkový cukr a budeme pomalu šlehat. Já si na to dám zlepšovák, protože vždycky mě to všude cáká. Takhle sáček. Ještě si do něj musím udělat otvor. Pane kamerám, potřebovala bych kudlu. Ano, tak, takhle to lehce prořízneme. Tak, já to do toho takhle šouvnu, protože já mám vždycky vymalovaný úplně všechno. Tak a můžeme to spustit. Tak a šlehačku tu poznáte, kdy je vyšlehaná, abyste ji nepřešlehali. To musí takhle začnou vroubkovat, jo? A vidíte, jak je pevná. Žádnej stužovač, nic. Vychlazený, bezvadně to drží. A teď do toho začneme přidávat a tak jako provzdušňovat salko, jo? Takže já vždycky takhle trošku poleju. Odškrábnu, ať si nezamažeme nic. A lehoučce to do toho takhle vmícháme a postupně budu přilejvat. Tak koukněte, už to do toho zapracovávám. Ještě trošičku je tam toho salka vidět. Vymíchaný to je a je na čase to ochutnat. Tak, podívejte se, jak to vypadá. Hezky to voní. A takhle to chutná, je to dobrý. Já bych to sežrala celý. Takže vymíchaný to máme a teď to dáme chladit do ledničky, než se upeče korpus, tak to může odpočívat v ledničce. Tak nám to po těch 25 minutách zazvonilo, tak jdeme do toho píchnout. Jak říkal pan Verich, do němé tváře. Tak, podívejte, je to hotový, takže musíme to dát chladit, aby jsme to mohli potom protřít marmeládkou. Takže korpus máme vychladný a budeme to prokrojit. Já to vždycky takhle rozkrojím prvně na půl. Tak. Teď tu půlečku vyndáme. Já se k tomu musím prvně dostat. Tak, odeberu. A prokrojíme to. Takže jednu část už máme prokrojenou a jdeme na další. Je to velmi křehké, takže až to budete dávat zpátky, opravdu je to křehoučky, má tendenci se to lehce trhat, ale znáte to, když se něco prokrajuje, že to tak bývá. Takže prokrojeno máme a jdeme natírat meruňkovou marmeládu. Trošičku to ještě promíchám. Tak, rozdělíme to poctivě na půl. Tak, aby nám to nedostalo kuchy na druhé straně. Misku vyblížu, to mám nejradši, tam musí něco zůstat, abych mohla ochutnávat. Tak. Takže to rozetřeme. Tak, už je to rozetřený, hodně to do toho takhle zatřu. Tak. Takže prokrojený to máme, důkladně promazaný a začneme natírat krémeček. A máme ho hodně, tak to bude šťavnatý. Hezky to voní z toho. Takže rozetírám jako Picasso. Ten by měl ze mě radost. A jsme ve finiši, podívejte se na to. Já to takhle ještě dohladím. Tak. Je to
Je to dobrý. Tak moje milá zlatíčka, máme hotovo. Teď to necháme tak 1 až 2 dny odležet v ledničce. Pokud to někdo tajně v noci nepůjde sežrat, tak to vydrží. Přeju vám krásný víkend prosluněný, mějte se rádi a mám vás moc ráda. Ahoj! Nezapomeňte mě odebírat a kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video, olajkovat a sdílet. Mějte se hezky, mám vás ráda.